jedem. Naše video v Ostravě vidělo už přes 1000 lidí. Děkujeme. Tady máme spotpicu, no. Já tak poděkuj, Slivka. Já vím, my víme, že to stydíš. Mám běž. To bude pokračování. Co to děl? Stejně digeně jako minulé. Děkuju. A živete moc nejde vyslyšet. Mama, to jete? Tady to znásilnila. No, dělali. Já jsem se nebyl. No, to jsem nebyl zvolen prezidentem. Chyběl mi jeden vlas. Stejnerých má víc. On používá žilet. Protože... Říkejte nám něco k tomu, Slivka, prosím. Ještě tady jsou tvoje slepičí Úletej. No, takže jdeme zase do... Pojďte se podívat do mojeho domu, pojďte na hladu. To tam změnilo. To je můj báj, Ale ty okolní... A někdo ty ho už přestěhovali. Ale Slivka ta voz nebude v tom zaběru. Pojďte nahlédnout. Nakoukneme po druhé. To máte nějak uklizeno. No to víte, jsem věděla, ne? Že dneska máme to výročí s Jirkou. 1000. 1200. Ale máme tady slepici. Ano, ta se nechce chytit, no, takže smůla. A kdy půjdeme? Ale Slivky by se měly tak drží, že by tak se nedrží. Na naše místo. No, auto mi přijede. Teraz se přijede auto. Ne, vy už se byli pryč. Neupraví se teda vypadat blbě. Natoč to, Fizu. Jo. Kde? Fizu? Baví konce. Dneska má nějaký sraz, ne? Komunistů. Srazí. Ladies party. Tak chodí Eva, ale víš? Ty že to neumí. Sačka, no. Ano, a ještě mi nevrátil ten 50, co si ode mě půjčoval, nebo tu korunu dostaneš. A dneska si kupuje Big Chicken, protože je to velká slepice. Tak, Jirko, musíme... Stejnou cestou. Změna je Slivka, že? To důležité, co? To je od Slivky, volejte dnes. Tak volejte. Tak, myslím, že vidíte naše ostrovské rybky, že jako minule. Ano, tady vidíte naše zdejší výbory, že? Tady, Slivka? No, tady má jeho prdě, no. To píše máma.